Ahoj, vítejte zpátky ve VG... Ježiši, znova. Ahoj, vítejte zpátky v Greenville. Jsem rád, že zachováváte přízeň této sérii. Dneska nás čeká spoustu věcí. Nějaký průmysl, nějaký bydlení. Budeme stavět střední školu, budeme stavět autobus. Tak my bychom začali tím, že si pořídíme další kus země, a to sice tento. Ten důvod je jednoduchý, já to tam prostě potřebuju tady mít prostor. A říkal jsem si, že bychom využili tady toho, že se stojí odemkli, a začali bychom tím, že tady trošičku rozšíříme tady to územíčko, respektive tady to sídlištíčko. Nějak asi takhle, tady bychom možná mohli udělat i takhle příčky, tak to je ono. Myslím si, že tady je spousta možností bydlení pro ty naše lidičky, tak pojď sem, dáme tam i trošičku, kde je Country Road, teď ji nevidím, jsem slepej. Ona se nám totiž, aha jo, já jsem si stáhl mod, ten se jmenuje Network Extensions, a ten nabízí nějaký nový silnice, uvidíme je dneska v akci. Protože ještě stále nemáme odemčený ty vynikající, co nám tam nabízí ty US Roads, takže to si musíme teprve odemknout, nicméně to znamená, že můžeme trošičku rozšířit Rosewood a nějaký nový lidi nahnat do toho našeho města. To by se nám hodilo. Tak, ještě tady dáme jim samozřejmě možnost mít vodu. Hele, už se stěhujou, paráda, super. Možná bychom sem doprostřed mohli dát i nějaký park, když nad tím tak přemýšlím. Small playground, ukáž, no, ono není zas tak small, ale proč ne, můžeme to sem dát a hned vedle toho dáme, co to je, parking, máme nějaký parking, jo, někde tady máme, hele, 3x3, 4x4, 3x3, proč mě to ukazuje ten overlay, ten já nechci 2x4, nemám 4x2, tady 2x4, tak, výborně, takže budeme tady mít i parkoviště, kdo by chtěl jít na hřiště, lidi jsou spokojení, pojďme stavět dál. Jelikož už víceméně nám dochází místo na té jižní straně nebo spodní straně té dálnice, tak se samozřejmě musíme posunout naproti, já jsem si trošičku posunul ty koleje pomocí Movit modu směrem k té skále, čím jsem si udělal prostor a můžeme tam vesele prodloužit stavění toho našeho sídliště a tak. A dneska to stavění celkově, nejenom co se speedbuildu týče, který bude mít cca 4 minuty, ale i potom naživo, a bude trošičku výjimečně jinak možná, než jste zvyklí a než bude úplně gro týhletý série. Já se přiznám, že mně se moc nelíbí to, jakým způsobem ta hra generuje ten průmysl. Skládá tam obrovský velký továrny na sebe, bez ledu a skladu, chybí tam skladiště, chybí tam nějaký odstavný plochy. Je to takový nerealistický. Ale i bez nějakých složitých asetů se dá té realističnosti docílit. Takže dneska budeme stavět hodně s modama. Esenciální proto budou dva mody. Jeden se jmenuje Plop the Growables a druhý je Movit mod, který už jsem zmiňoval hodněkrát, to je prostě základ. No a celá ta pointa spočívá v tom, že my nebudeme zónovat, to znamená nebudeme to tam vybarvovat žlutě tou industriální zónou, aby si hra sama řekla, co kde postaví, ale my to tam budeme stavět manuálně. Jak to funguje? V podstatě pomocí Plop the Growables to vám umožňuje ty budovy, které normálně by tam sami vyrostly na té žluté zóně, tak vy si je pomocí třeba toho Find It modu, což je jenom vlastně nějaké rozšířené hledání, vy si je tam můžete najít a můžete je prostě sami od sebe vzít a takhle plopnout někam k té silnici, do té mřížky. No, a jakmile to tam máte pomocí Movit modu, to můžete třeba zreplikovat, můžete to posunout, pomocí toho Movit modu je můžete i stakovat na sebe, takže můžete je nějakým způsobem vnořovat do sebe,
můžete je replikovat, můžete je tam dávat kam v podstatě chcete. Pokud se to, je to blízko silnice, tak vám jakoby pravidla dovolují, že to budova bude funkční. A zároveň si v tom Plop the Growables můžete nastavit, že ta budova, jako kdybyste si tam zamáčkli takovou tu možnost make historical, znamená, ta budova nebude se měnit. Tak jako normálně, když máte zónové budovy, tak oni vám budou levelovat, budou trošku měnit svůj vzhled, jak budou získávat level. Pokud zaškrtnete to make historical, tak se to tak dít nebude. Znamená, to, co já tam takhle dám, tak bude vypadat už tak na věky, ačkoliv to bude levelovat. Takže vidíte, že já teďka skládám třeba ty budovy pěkně na sebe a chci, aby to nějakým způsobem vypadalo, pak si tam udělám nějaké odstavné plochy, použiju ten mod, který mi u ten mod Surface Painter, znamená malovátko, nastavím tam vedle sebe nějaké skladiště, jo, vidíte, že těch budov, i když tam nechávám třeba mezi tím nějaké volné prostory, tím, jaké stakuju blízko sebe a na sebe, tak tam těch budov mám i tak hodně, znamená, že jakoby neplýtvám místem, ale zároveň tam nechávám spoustu prostoru, dávám tam nějaké props, nebo jenom takové jako věci na okrasu, třeba různý auta, jo, nebo nějaký hromady nějakého štěrku. To jsou běžné propy, které najdete v podstatě, nejsou to asety, jsou to opravdu věci, které najdete v té hře, existuje i jistý mod, který v podstatě teďka si z hlavy úplně nepamatuju, jak se jmenuje, ale v podstatě cokoliv máte ve hře, různý auta nebo nějaký jako doplňky k silnicím, k průmyslu, tak zároveň vám té hře dá jako propy, to znamená něco, co jenom někam přiložíte, tak jako já třeba teď tam skládám nějaký nákladňáky, aby to tam působilo dobře a realisticky. Takže výsledek je ten samý, jako kdybych to nazónoval, ale řekněme, že jsem si s tím dal tu práci a udělal jsem to manuálně. Ukážeme si ještě v živé části, jak přesně se to dělá, abyste si to mohli třeba taky udělat ve své městě. Ale napřed si ukážeme, co jsme postavili, takže masivně jsme rozšířili tady Rosewood Yard Industry o některé nové části. Tady si představuju, že jsou především nějaké skladiště, kontejneriště, možná tady nějaká starší továrnička, víc, že budeme potřebovat zaměstnance. Tady si představuju, že je to možná nějaká menší rafinérka nebo třeba nějaká recyklační záležitost, takže spousta komínů, nějaký skladiště, parkoviště, tady bude spíš jenom nějaká třeba stavební společnost, jo, tady nějaký warehousey prostě, kde si můžete uložit svoje věci. Myslím, že dobrý, líbí se mně to, jo. A my si něco podobného zkusíme postavit tady, ale tentokrát teda z toho pauznu budeme stavět baráčky, ale ten princip bude stejný, takže já tady zkusím využít možná nějaký parkoviště, co tu mám, protože budeme stavět bytovky, něco, co já bych nazval jako bytovky, takže budem tam muset zaparkovat poměrně dost lidí. Přemýšlím, jak to uděláme, ale víš co, možná tady zvolíme už jenom nějaký menší parkoviště, anebo bychom mohli, počkej, takhle to rozdělit. Tak, to je ono. Teď se musí začít samozřejmě nějakýma silnicema. Kde mám tu silnici, kterou já používám, nevadí, dám tam zatím tuhle. A povede to na tuhle tu křižovatku. Jo, tohle bude teda docela... Hele, ne, beru zpět. Tady tu křižovatku bych tím docela jako hodně zazdíl, si myslím. Takže bychom si vzali tu silnici a udělali ji takhle. Takhle, klidně tady podélně. Tak. Tady bude ta křižovatka. Výborně. Jo, tak se mi to líbí. Takže takhle. Teďka tady vezmeme ještě silnici. Takhle. A tady bychom udělali... víš co? Uděláme napřed možná ty domečky. Takže já si přes Find It mod tady najdu, kde pak plot. Mě tady zůstalo od minule. Já si tady najdu... Low density residential, takže domečky, a chtěl bych něco, co můžu nějakým způsobem nahromadit, aby to vypadalo něco jako bytovka. Myslím si, že třeba tohle. Co tohle to? To je moc malý. Pojďme se ještě podívat, co tady máme. Jo, tohle by šlo. Tohle by šlo, takže přes Move It Mod to vezmu, přesunu to. Přesunu to sem, takže si to skopírujeme a budeme to takhle vedle sebe stakovat. Takže je to jinak barevnými
Když nám tak přijde, ani nevadí. Dáme si vedle sebe 4. Mhm. Jo. Tak a teďka si je označíme všechny 4. Tak, možná je trošičku takhle posunu sem. Dáme si ještě jednou to samé takhle. Teďka bychom to mohli pro změnu otočit. Dáme to ještě sem. Sem. Tak, ať to je dvorkama k sobě, dáme to sem. Tady ještě bude silnice. Tohle můžeme trošku třeba takhle natočit. Tak, a teď bychom zkusili zase třeba trošku jiný domy, tyhle ty, jo, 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 to se mi líbí. Takže uděláme ještě jiný bytovky. A tentokrát je budeme dávat zase vedle sebe. Tentokrát to uděláme jenom po třech, takže tyhle budou menší, dejme tomu. Tak, 1, 2, 3, trošku to posunem. Nebo víš co, možná bychom tady mohli udělat tohleto. Ještě tady uděláme silnice, takže to uděláme takhle. Ještě jednu sem, tak a jednu takhle sem. Já myslím, že to stačí zatím, tyjo, ať to nemáme moc, ale uděláme tady takhle ještě jednu a konec, výborně. Využijeme ploty, chtěl bych tady nějakým způsobem oddělit to od těch kolejí, že jo. My třeba děti tam neběhali do kolejí, to by teda nebylo dobrý, takže to je velice jednoduché. Je to nefunkční věc, je to taky čistě na efekt, ale na to já tady hodně hraju. Tak, fajn, a teď musíme dodělat ty silnice. Můžeme tady klidně dát, počkej, nějakou jenom malou silničku. Mám tady. To je vlastně silnička, na který se nedá parkovat. Já tady mám tu Suburban Road, to by jsem chtěl. Ojx, tam se mi to nevejde, člověče, jsem je dal moc blízko sebe, nevadí, tak použijeme tady tu hliněnou cestu klidně, jo. Šla by rovná. Počkej. Bum. Ještě jednou. To je ono. Už mi to jde. Už mi to šlape. Počkej. Ještě bychom tam mohli dát nějaký tadyhle park, který máme. Nějaký výběr. Uvidíme, co nám se sem vejde. Jo, tohle se kam to dát, nechci, ale uděláme úplně stejný trik, dáme to sem a přesmluvit mu to posunem, když to dáte k cestě, tak si to nebude stěžovat, je to stejný trik jak s těma barákama, fajn. Semka bychom si dali nějakou cestu, to z toho důvodu, že vlastně nám tam nenavazují ty silnice, tak aby lidi mohli snadno chodit, nikdy nepodceňujte cesty, propojujte věci cestama, protože a lidi je budou používat, zvlášť, že ještě nemáme vlastně žádný autobusy, tak tady bychom to, teď mě to nějak nejde, takže tady vypneme, zapneme anarchii, takže budeme to dávat, kam se nám zachce, tak ještě nějaký cesty tady takhle natáhneme, vybetonujeme, paráda, sem a sem. Nějaký stromy by to chtělo, a tady máme ten filtr na stromečky, co jsem si udělal, z toho důvodu, abych tam dával furt ty samý, takže jsem si tady nějak jako udělal nějaký filtr na asi 10 cc stromů, takže tady začneme takhle různě lupat, jako tak nenápadně to lehce zaplníme, ono to bude hnedka vypadat mnohem líp, je to čistě na krásu, tak ještě se v tom moc neorientuju, sem bych to dal, no a jo, a tady takhle k těm kolejím musíme oddělit samozřejmě, odlučnit trošičku. Tak, ještě pár sem. Tady bychom dali 1, 2, dobrý. On to tak jako vyplní příjemný prostor. Ještě nějaký propy by jsem tady mohl najít. Třeba tady ten stáneček tam dáme někam do parku. Ještě nějaký lavičky k tomu. Máme tady nějaký... A tady jsou lavičky, tak je tam nějak náhodně nalupeme, nebudeme se s tím nějak dramaticky, ještě tady anarchy si zapneme, tak aby jsme to mohli dávat klidně i na cesty nebo kamkoliv. Užitečný mod. Tak, sem dáme nějaké lavičky před dům, jestli tam můžou důchodci sednout, přečíst si noviny a špehovat sousedy, však to znáte všichni, že jo? Tak, ještě tu něco zajímavého, možná nějaký malý křovíčka takový. O, to už si s tím moc hraju, už hodím na to bobek. Teďka sem natáhneme. A uděláme zónu rezidenční, počkej, možná bychom mohli, přemýšlím,
Natáhnout ten Rosewood, jo. Já myslím, že bychom mohli tady rozšířit takhle Rosewood. Tak. Tam máme zónu. Samozřejmě není to zóna typu, že bychom ji takhle naklikali tím zeleným. To ne. Ale všimněte si, že všechny ty budovy mají historical building. To znamená, oni se nebudou měnit, i když budou tady levelovat. Což je fajn. Nicméně stále musíme všechny potřeby splnit. To znamená, musíme sem natáhnout vodu. Tak, tady si to taky rovnou natáhneme, tady to budeme určitě ještě vylepšovat. Tak, a jak jsme na tom s penězma, o, dobře. Tak to nic nestojí, že jo. Školu bychom sem chtěli dát, jo, já jsem říkal, že tady chci udělat vlastně školu. Pojďme tady udělat školu ještě, to je taky, mám tady za úkol, hele, co třeba tahle silnice. Jak bychom to tady udělali, potřebujeme hodně prostoru, protože vím, že tam mám schovanou jednu takovou věc, tak dáme to takhle, kterou bych si tam chtěl dát. Každá škola ve státech má nepochybně každá škola ve státech má nepochybně stadion fotbalový. Myslím tím americký fotbal. Problém je, že to stojí 5000. Máme 5000, jo, už máme 5000, to jde rychle, už začínám docela solidně vydělávat. Takže si tam dáme ten stadion, který jsme chtěli. Jo, on se nám sem... Jo, dobrý, vejde se nám sem. Tak, stadion. Tady bychom možná mohli udělat ten plot ještě. Větší takhle. Těsně vedle. Tak. Nám sportovci neutíkali na koleje. To bychom velmi, velmi neradí. Dobré, fajné. Dáme tam zase ty cesty. Kde jsou cesty? Myslím, že tady v landscapingu je to, jo. Tak, můžeme klidně tuhle cestu. Jo, ale tam nám to nejde. Aha, počkej, tak takhle. Takhle jenom tak. Tady bychom takhle udělali cestu, která bude... Tak. Ještě mě. Mělo by to jít, už to nejde. Takže zase ten snapping mě tady zrazuje, se mně zdá. Tak, to je ono. A ta půjde takhle sem, tady k tomu hřišti. Tak. Jo, to je dobré. Tady to můžeme vymalovat takhle. Betonovatět. No, dobré. Tady to bude naopak. Počkej, kde to je ruined. Ano, tak to je ono. Tady to bude takhle ruined. Wow. Trošku ubíráme beton. Tak, hele, ještě se s tím učím pracovat, takže mi musíte prominout některé chybičky, když občas udělám, ale jinak je to asi dobrý. Tady bychom mohli klidně udělat takový jakoby fake park malej. Přeci jenom jsme tady u školy, takže by se tady hodilo něco. Tak. Tak, jo, podíváme se, co tady máme za ty propy, hele, gazíbo, tady vypadalo dobře, tak, ještě něco, tady nějaký květináče, a to je hrozně malý, to bych se tady s tím tentoval do zítra, tady máme nějaký lešení, to se mi sem nehodí, tak víš co, prdíme na to a dáme tam ještě nějaký ty stromy. Tak. Super. Tady jsem to nějak... Co se tady stalo, člověče, že jsem tam... Ale víš co, tak prostě se tam vysypala hlína na to, na hřiště, nebudem to řešit, tak. Tyjo, teďka stavím, moc nemluvím, ale jak jsem na tom, minus 45 peněz, ty kráso, jsem se rozjel. Tak moc nemluvím, jsem tak soustředěný na to stavění, člověče, že mi došla řeč, tak. Ale dobrý, jsem s tím spokojený, vidíš, tady lidi, co tady bydlejí, můžou tady chodit do školy, jenom mám tady ještě natáhnu elektriku. Asi takhle, tak.
parádní školu, mám z toho radost. Ještě něco tomu chybí a já už vím co, já jsem nad tím přemýšlel, co tomu chybí. A teď to teprve vidím, to něco je, co jsem to zmáčk, aha, počkej, infoview nechci. Teď to teprve vidím, co to je, tak hodíme tady cestu. Chtěli bychom teď do gridu s tím, tak. Takhle uvidíme, jak to půjde a tady si napíšeme parking, chceme. Tak, parking bychom chtěli takovej ten, tady, 4x4. Tak, můžeme klidně velký parking udělat tady před školou. Asi dobrý, asi takhle dobrý. Tak, pár stromů kolem. No, máme parkování, máme školu, máme střední školu samozřejmě, oni si mi tady stěžovali totiž někde. Jo, tady už to začíná, koukám docela vohubu, nemám lidi, tak doufejme, že se nějaký nastěhujou. A ještě musíme koukám pořešit tady nějaký obchody. Tak fajn, takže tady dáme nějaký obyčejný obchody jenom. Tak, ať uspokojíme trošičku poptávku. No, to by mohlo stačit. Necháme je sami, ať se vygenerujou, myslím si, že potom bude rychlej zájem. A příště uděláme tady nějaký obchody. A podívejte se, máme 2 hvězdičky Green City Park, 2 hvězdičky Rosewood Logging, no máme spoustu práce. Děkuji vám za pozornost, mějte se hezky, zase příště, čau.